Dneska víme, které geny přispívají k té takzvané dlouhověkosti a větší odolnosti, tak to jsou technologie a to jsou vlastně přístupy, které si myslíme, že umožní prodloužit, a teď ještě bych to upravil, nemluvil bych o době dožití, ale ten zdravý lidský věk o 20 až 30 let. Vy v 80, 90 můžete fungovat stejně dobře jako, řekněme, někdo, kdo je fit v 60. A ono to samozřejmě může fungovat i níže, to znamená, někdo, kdo je v 60, může být fit jako někdo, kdo je ve 30. Lidé, kteří jsou aktivní, kteří žijí zdravě, tak když se jich zeptáte, tak dostanete odpověď, že oni jsou vlastně šťastnější, jo, než byli předtím. Jo. No, já chci žít tak dlouho, dokud mi to bude dávat smysl. Ahoj všichni, mým dnešním hostem je Petr Šrámek, odborník na dlouhověkost, umělou inteligenci, zakladatel Longevity Tech Fund, jednoho z nejvýznamnějších investičních fondů v oblasti longevity na světě, ale také zakladatel Healthy Longevity Clinic. Petře, vítejte u mě v podcastu. Dobrý den. Petře, když vás tady mám jako experta, já začnu trošku provokativně. V oblasti dlouhověkosti nebo toho dlouhého zdravého života, kolik let je možné se dožít s dnešními znalostmi, vědou, medicínou? Nakolik je lidská schránka nebo tělo postavené? No, tam je důležitá ta poznámka s dnešními znalostmi, jo? Protože samozřejmě toho nevíme všechno a ta znalost se poměrně rychle vyvíjí. Takže my se můžeme samozřejmě dívat do přírody a vlastně zjišťovat, co vlastně je biologicky možné, jo, na bázi existujících vlastně tvorů v přírodě. A tam vidíme, že řekněme, ten proces stárnutí samozřejmě na jednu stranu je přirozený a vyskytuje se u všech organismů. Na druhou stranu některé organismy byly schopné vyvinout určité vlastně techniky, kterými jsou schopny se vlastně neustále omlazovat. To znamená, svým způsobem to není takzvaně přírodní zákon, který nelze porazit, jo, stárnutí, protože lidská biologie nebo živé organismy jsou takzvaně otevřené systémy, to znamená, oni vlastně mohou jít proti tomu času. Takže ta stávající úroveň poznání je taková, že možné to je opravdu možné takzvaně nestárnout. Otázkou je samozřejmě, jak v praxi budeme schopni toto aplikovat u lidí. A když to vztáhnu teda na nás, na lidi, myslím, že nejstarší člověk na světě podle Guinnessovy knihy rekordů měl asi 122 let z Francouzska. Je teda tohle ten limit lidské schránky, nebo je nějaký jiný? No, určitě není, respektive takhle. Samozřejmě záleží na podmínkách. To, co vidíme kolem sebe nebo v historii, tak to jsou limity dané jednak vlivem genetického nastavení toho daného jedince. A dneska víme, které geny přispívají k té takzvané dlouhověkosti a větší odolnosti. A zároveň ta odolnost vlastně je ten prvek, který reaguje na vnější prostředí, na poškození, které přichází z vnějšího prostředí. A to je hlavní vlastně limitující faktor. Jo? Naše vlastně všechny organismy jsou neustále poškozovány vnějším prostředím, jo? Různými toxiny, nebo samozřejmě to se vyskytuje v životě a infekcemi a viry a bakteriemi. No a záleží na schopnosti toho organismu regenerovat, aby teda to poškození se vlastně odstranilo. Jo? A to samozřejmě tyhle procesy nejsou dokonalé. Stejně tak, jako nejsou dokonalé všechny vnitřní biologické procesy. Jo? Když se, dělí buňky, když se přepisuje RNA z DNA, když se vyrábí proteiny, všechno jsou to vlastně mechanismy, které nejsou bezchybné. Jo, produkují chyby, protože nakonec výkonnost těch mechanismů je určitým optimem, jo, mezi třeba rychlostí, jo, a kvalitou. Jo, jako když my něco děláme, tak taky hledáme
to optimum. A stejně tak jako přirozeně to funguje i uvnitř živých organismů. No a díky tomu, že vznikají ty chyby, tak jsou jiné mechanismy, které zase ty chyby jsou schopné opravovat. Ale nic není dokonalé. Jo, součet těch vlastně mechanismů a nedokonalostí, aniž bychom něco třeba změnili v genetickém nastavení, potom vede k nějakému takovému limitu. Jo, to znamená, dejme tomu, to, co vidíme, průměrný člověk, dejme tomu, se dožije 80, 75 let a to je součet všech faktorů. Když budeme eliminovat určité faktory, řekněme, budeme žít v perfektně, já nevím, čistém prostředí a nevím, prostě samozřejmě eliminujeme rizikové aktivity a takovéto vlivy, patrně budeme schopni to prodloužit více, ale bez třeba odpovídajících genetických určitých aspektů, tak nedosáhneme třeba těch 122, jako ta vámi zmiňovaná žena, jo? Protože tam jsou opravdu trošku zásadnější odchylky v té genetice. No a na druhou stranu vstupujeme vlastně do světa, kdy my jsme schopni už tyto faktory měnit. Jo? To znamená, že jednak jsme schopni třeba přizpůsobovat určitý, nebo kompenzovat určité nedostatky naší genetiky, třeba tím, co jíme, nebo jakým způsobem se pohybujeme, případně, že si bereme nějaké suplementy nebo léky. A poměrně blízké výhledu budeme schopni to dělat i daleko chytřeji, to znamená pomáhat našim buňkám, zlepšovat ty procesy, ve kterých jsou třeba nejsou tak dokonalé, díky třeba těm genetickým odchylkám. A co třeba teda by mohlo být reálné v tomto století, v 21. století? Budou se lidé nedožívat těch 75, 80, ale třeba běžně 100 let? Nebo myslíte, že to je moc No, tam je potřeba zase do toho vložím jednu podmínku. V první řadě je to o tom, kdo co chce. Že jo? Mohou být lidé, kteří vlastně preferují jakékoliv vlastně nevměšování a prostě budou žít život, jaký žili naši předkové nebo naši rodiče. Jo? To je každého věc. Lidé, kteří vidí smysl v tom, jakoby tomu pomoci, jo? Stejně tak, jako si pomáháme v zimě si vezmeme kabát nebo když se někam dopravíme, tak jedeme autem, tak podobně můžeme pomáhat i té naší biologii. No a tam si myslím, že je zbytečně se bavit o tomto století, protože ten progres je opravdu tak rychlý, že se klidně můžeme bavit o tomto desetiletí. A samozřejmě v rámci několika let neuvidíme příklady lidí žijících do 100 nebo 120 let. To samozřejmě logicky musí trvat danou dobu. Nicméně vidíme vlastně už příklady a třeba to, co my jakoby investiční fond podporujeme ve firmách, které vlastně přicházejí z toho vědeckého univerzitního prostředí, tak to jsou technologie a to jsou vlastně přístupy, které si myslíme, že umožní prodloužit, a teď ještě bych to upravil, nemluvil bych o době dožití, ale ten zdravý lidský věk o 20 až 30 let. Jo? To znamená, když se nebudeme bavit o době dožití, ale řekneme si, že dokdy je vlastně člověk, řekněme, v takovém tom zdraví, které ho neomezuje fyzicky a mentálně nebo kognitivně. Jo? To může být, dejme tomu, já nevím, v průměru samozřejmě, aby se někdo neurazil, třeba do 60 let. Jo? No a s tím, co my vidíme, tak během několika málo následujících let, to znamená během třeba 3, 4, 5 let, budeme schopni toto začít prodlužovat o 20 až 30, to znamená místo 60, dejme tomu, to bude 80 až 90 let. Jinými slovy, 80, 90 můžete fungovat stejně dobře, jako řekněme někdo, kdo je fit v 60. A ono to samozřejmě může fungovat i níže, to znamená někdo, kdo je v 60, může být fit jako někdo, kdo je ve 30.
Tím přímo nemluvím o nějakém jakoby omlazení, jo, ale opravdu o navracení té schopnosti organismu vlastně fungovat jako třeba 30letý, 35letý člověk. To znamená, je to něco, co lze i měřit, jo, pomocí biomarkerů. Ne 100 let, ne toto století, ale v tomto desetiletí uvidíme velký progres a pak se samozřejmě můžeme dohadovat o době dožití, ale znova říkám, jako to není to nejpodstatnější. To zní zajímavě. Mému tátovi je přes 60 let, tak jezdí na kole. Kdyby jezdil na kole ještě za 20 let, to by určitě si pochvaloval. A zní to jako skvěle pro většinu lidí. Mi to přijde jako budoucí bohatství, že jo, vlastní zdraví, ale proč jako vidíme kolem sebe tolik případů, že lidi vlastně dobrovolně nedodržují nebo nežijí ten život, aby za 20 let žili podobně jako dneska? Je to tak složitý, nebo je to něčím jiným? No, tam je několik faktorů. Samozřejmě velkou roli, nebo hlavní roli v tom hraje psychologie, protože řekněme, že běžnou tendencí je upřednostňovat ten okamžitý prožitek na úkor toho dlouhodobého možného dobra. A to je tak jako se vším a samozřejmě ty, řekněme, cesty, které vedou k tomu dalšímu zdravému životu, znamenají, že se třeba vzdáváme toho okamžitého prožitku, nebo prostě, když uvedu příklad, tak jsou věci, které, že jo, typicky alkohol, kouření, že jo, nebo taková ta pohodička, že jo, a nepůjdu prostě cvičit někam, nepůjdu třeba i na to kolo, protože prostě jsem línej, tak mám radši takový to potěšení teďka, že si někde ležím místo toho ani, abych vlastně se namáhal. Ale samozřejmě to je, jak říkám, je to spíš psychologie, je to o určitém nastavení, protože lidé, kteří jsou aktivní, kteří žijí zdravě, tak když se jich zeptáte, tak dostanete odpověď, že oni jsou vlastně šťastnější, jo, než byli předtím. Jo? To znamená, že není to tak, že bych si něco odepíral a že bych trpěl. Jo? No naopak vlastně ten člověk si najde jinou polohu toho štěstí, jo? A naopak je strašně rád, když se prostě začne pohybovat, dokonce i řekněme nastaví si určitou jinou strukturu stravování, to znamená, je tam třeba nějaká forma intermittent fastingu, jemu to je prostě příjemný. Jo? To je vlastně režim, do kterého vy postupně svůj organismus, svoje tělo vlastně posunete, určitá jiný stupeň rovnováhy a začne se vám v tom líbit. Takže oproti běžnému očekávání, že to je jakési trpění, jo, na co bych se teďka omezoval, tak jestli umřu o 2 roky později, jako, nebo něco takového, tak ono to vlastně tak není. Jo, opravdu my si můžeme najít šťastný život i v režimu, který lze pokládat za zdravý. Čímž ale zase na druhou stranu neříkám, že žít zdravě je něco, kvůli čemu tady ten daný člověk bude o 20-30 let ve zdraví déle, jo, protože to samozřejmě nestačí. Jo. Ta věda nám říká, že vlastně ten výsledek nebo ta naše jako degenerace tím stářím je opravdu součtem mnoha faktorů. A ty faktory jsou u každého trochu jiné. Jo, někde hraje víc roli třeba ta genetika, někde jsou to třeba vlivy vnějšího prostředí, jo, když někdo bude prostě pracovat v nějakém třeba toxickém prostředí a další věci, jo, nebo mohou tam být i náhodné prvky, typicky infekce. Jo. Máme čerstvou zkušenost s covidem, jo, a ono je to podobně jako s jakoukoliv virální nebo bakteriální infekcí. To jsou věci, které nás poškozují a poškozují nás i v určité míře nevratně. Jo, záleží na těch vlastně našich vnitřních mechanismech, které jsou schopni to poškozený opravit. Jo. Ale čím víc jakoby takových třeba nemocí schytáte, tím hůř tím vlastně rychleji akceleruje stárnutí, jo, dalo by se říct.
Mhm. měřit. Jo? My opravdu dokážeme měřit tu rychlost stárnutí, takže vidíme, jaké jsou třeba vlivy různých životních stylů, ale znova říkám, když se budeme bavit o tom, co dělat pro to, abych tady byl o 20-30 let déle, tak se musí jít podstatně hlouběji. A je to něco, co dneska není běžně dostupné, proto jsem říkal, že to uvidíme během následujících let. Mhm. A co teda uvidíme, nebo na co teď věda čeká, nebo co se očekává ve vašich vědecko-investičních kruzích, že přijde za novinky nebo za vynálezy, jestli tak můžu nazvat? Hmm. No, v zásadě jsou to dvě věci. Jedna je vlastně schopnost toho personalizovaného a precizního přístupu. To znamená, vlastně vyvíjejí se technologie pro detailnější měření těch individuálních charakteristik, které jsou důležité v tom zjištění, co u daného člověka vlastně jsou ta slabá místa. Jo? A pak následně teda odpovídající návrh těch intervencí. Někdy v budoucnu toto bude opravdu snadné. Jo? Já si představím, budeme mít osobního asistenta v mobilu a teď pár nějakých variables a teď nám to v podstatě kontinuálně bude měřit a bude to přesně vědět, co my zrovna potřebujeme a nebude to tak složité. Jo? Pak je tady oblast, která je patrně nejnadějnější z pohledu toho efektu a to jsou genové terapie. Genové terapie si nemusíme představovat zrovna jako, že bychom teda editovali náš genom, to je samozřejmě ta nejzásadnější podoba, i když i to je možné a zatím se to provádí u některých třeba raditních mutací, kde je potřeba odstranit nějakou chorobu, že jo? Třeba i u dětí, ale mezi vlastně genové terapie můžeme zařadit i věci, třeba jako byla vakcína proti covidu. Jo, to znamená, je to vlastně, řekněme, místo toho, abychom si dodali určitou látku, tak řekneme našim buňkám, nebo poradíme v úzovkách našim buňkám, aby tu látku vyrobili, nebo respektive, aby ji třeba vyrobili více. Jo. No a to očekávání je právě potom v rovině třeba těch 20-30 let navíc v tom kvalitním životě. Mhm. Slušný. Já tady mám ještě poznámku, nebo jsem někde se dočetl i o náhradě senescentních buněk. To jsou vlastně buňky, které odumírají v těle a až jich odumře dostatečný počet, tak ten organismus vlastně selže a umře. V tomhle, jestli to říkám správně, v tomhle oboru nebo oblasti se také postupuje, nebo co je tam, nebo už to není relevantní? No je to velmi relevantní. Ono samozřejmě těch aspektů stárnutí je celá řada. Říká se jim takzvaný aging hallmarks a určitá definice 9. Dneska už je to rozšířeno na 12. Jedním z nich jsou právě senescentní buňky. Řekněme, definice je taková, že samozřejmě buňky, pokud přestanou fungovat správně, tak umírají, respektive vzniká proces takzvaný apoptóza, kde vlastně dojde k degradaci, že jo, té buňky a prostě ten organismus se jí zbaví, rozloží to na jednotlivé, že jo, molekuly a ty se zase recyklují na jiné věci. Jo. To je přirozený stav čehokoliv. Jo. I ty proteiny se neustále recyklují, některé z nich mohou existovat třeba jen v řádu vteřin. Jo. A problém senescentních buněk je v tom, že oni se vlastně zaseknou v tom procesu, už nefungují správně, to znamená, nedělají to, co mají, ale nedojdou až do toho procesu té kompletní buněčné smrti a taky proto se jim někdy říká zombie buňky. Jo. Ono to není zas až tak jako všechno prostě černý a bílý, protože zaprvé je tam několik stádií těch senescentních buněk a jsou i určité, řekněme, v určitých aspektech oni mají nějaké pozitivní role v tom organismu. No. Čili ten prvotní přístup typu, že se vyvinula nějaká takzvaná senolytika, to znamená látky, které měly za cíl zničit všechny senescentní buňky, tak se zjistilo, že to není ten správný přístup, protože se tím trošku jakoby, je to jako
moc hrubý přístup, když to Mhm. řeknu jednoduše. Dneska ty postupy jsou daleko preciznější, to znamená, ty buňky se likvidují jenom tam, kde to dává význam, ne plošně. A nejlepší přístupy dokonce, a je to i jedna z firm v našem portfoliu, tak se zabývají reverzí. To znamená, oni vlastně donutí tu buňku senescentní, aby vlastně se de facto omladila a vrátila se do toho zdravého stavu. Jo, tam jsou taky 3 stádia, oni to umí z prvního a druhého stádia, že ve třetím stádiu tak už to nejde, jo, ale z toho prvního a druhého stádia to vlastně umí. No a typickým efektem senescentní buněk, když jsou kumulované, tak Dobře. Petře, já ještě zůstanu v té trošku teoreticko-filozofické rovině. Vy jste zmínil teda, že kdyby se třeba ta genová terapie uchytila nebo podařila dostat mezi masy, že těch 20-30 let třeba, že by se dal prodloužit lidský život i ta zdravá část, ale to by znamenalo, že bychom třeba museli i překopat, já nevím, důchodový systém a odchod do důchodu, nebo že by lidé na jednou místo 40 let byli a museli pracovat v úzovkách 60 let. A to si myslím, že bude těžko představitelný, když pozoruju i veřejnou debatu pro spoustu lidí, nebo že by měli třeba víc kariér, nebo já nevím. Je nějaká taková, jako, nebo napadá mě taková filozofická otázka, jak dlouho by vlastně člověku jako stačilo, jo? Nebo na jak dlouho bude mít tu energii, protože pak by to přineslo nějaké morální otázky, jo? Jestli by se dalo, já nevím, rozhodnout o vlastní smrti, když už bych si řekl, OK, už žiju dlouho, nebo i socioekonomický třeba generační výměna, ať už práci, nebo že se dědí často třeba nemovitosti a tak by najednou jako vznikaly takovýhle tření, nebo i ty problémy potom třeba s důchodovým systémem. Jak na to nahlížíte? Je nějaká hranice, kdyby tohle třeba mělo, nebo si myslíte, že existuje nějaká psychologická hranice? no, to jsou samozřejmě klíčové otázky, které jako logicky se jimi každý bude zabývat, když zjistí, že jsou zde takovéhle možnosti. Je potřeba se na to podívat z různých úhlů pohledu. Za prvé, proč ty stávající systémy jsou takové, jaké jsou? Oni nejsou proto, že by to jako bylo tak správně, ale proto, že reagují na, řekněme, tu naši stávající trajektorii zdraví. Jo? To znamená, odchod do důchodu je načasován zhruba tak, kdy člověk opravdu už je takzvaně vyčerpán, jo, a není asi etické ho dál nutit do práce a zároveň už třeba není schopen přinášet prostě té společnosti tolik nebo i sám sobě. Jo. Čili je to vlastně otočené. Takže když to řeknu jako úplně zjednodušeně, když si řekneme, že zachováme lidem tu přirozenou aktivitu, tu energii, jo, tam, co si tam musíte dosadit, jo, že to není tak, že já chci do důchodu, protože už jsem vyčerpaný, respektive tak to je, ale když vyčerpaný nebudu, naopak, jo, budu mít před sebou vizi, fakt, jo, zkusím něco nového, jo, nová kariéra, jo, můžu mít prostě druhou, třetí, čtvrtou, pátou kariéru. Nehledě na to, že nechci skákat úplně daleko, ale je tam velká souvislost třeba s reprodukční schopností. Jo? To znamená prodloužením vlastně schopnosti mít děti, jak u žen, tak u mužů, bez těch samozřejmě kumulativních poškození. To je také věc, která je v dohledu. Jo? To znamená, teoreticky si můžu představit, že budu mít vlastně druhou generaci rodiny. Jo? Ale všechno toto já jsem přesvědčen, že by mělo být volbou, jo, ne jako donucením toho systému. No a vlastně zároveň se musíme podívat na to, ne jako co se stane, když něco uděláme, ale co se stane, když nic neuděláme. Jo, to je možná důležitější pohled. Jo, ten stávající stav není jako, že už to tak je na pořád, ale on se neustále mění. Jo, je tady demografická křivka, která vlastně jasně indikuje zásadní nárůst vlastně stárnoucí populace. To znamená, máme určitý poměr lidí v tom produktivním věku a určitý podíl těch lidí v tom věku závislém a ten podíl se nám mění a ten se mění rapidně. Jo, ta generační, a to je problém na celém světě, to není jenom jakoby ve vyspělých státech. A pak tam máte druhou křivku, která se vlastně dívá na to, jaké jsou náklady
vlastně na zdravotní péči s přibývajícím věkem. A tam zjistíte, že já nevím, poslední třetina života nebo čtvrtina života znamená třeba 70% těch nákladů. Takže když si vezmete tyto dvě křivky, to znamená zvyšující se počet lidí v tom starším věku, krát vlastně, řekněme, dvojnásobek třeba těch nákladů na zdravotní péči, tak zjistíte, že když nic neuděláme, tak dojde ke kolapsu zdravotních a nakonec i penzijních systémů, protože ty náklady budou násobné. Jo, ty nebudou o 20% vyšší, ty budou třeba trojnásobné. Jo, na to nepotřebujete přesné výpočty, jo, to poměrně rychle dohledáte. A bavíme se o výhledu ne 50-100 let, ale bavíme se o výhledu třeba 10 let. Jo, to je neúprosná matematika. Samozřejmě za předpokladu zachování stávající kvality péče. Jo. Kdybychom kvalitu péče chtěli ještě zvýšit, tak ty náklady budou ještě daleko vyšší. Jo. Zároveň ještě vidíme ty trendy, kdy určitá onemocnění, ať už vezmeme rakovinu, že jo, cukrovku a tak dále, nám vlastně sestupují po tom věkovém žebříčku a vlastně mnoho mladších lidí vlastně to znamená, opět je to další tlak na to zvyšování nákladů. No a pak je tam další faktor, že ta populační křivka je taková, protože vlastně nejvyšší jakoby nárůst porodnosti byl někdy prostě v 60. letech. Jo? Od té doby, sice jako neustále se mluví o overpopulation, o přelidnění země, ale ono už to dávno neplatí. Jo? Samozřejmě populace roste, jo? Protože ta demografická křivka je vlastně pomalá, ale od těch, řekněme, od roku 70 vlastně ta porodnost klesá. Jo? Ta akcelerace toho nárůstu klesá a paradoxně ty rozvojové země, které dá se jako, vypadaly jako, že ty vedou ten nárůst, nebo oni ho samozřejmě vedou i v současné době, jo? Typicky země v Africe, tak u nich ten pokles té porodnosti je ještě daleko rapidnější, než tomu je a bylo v těch vyspělých státech. Jo. Násobně rapidnější. Jo. Máme, myslím, že repopulační koeficient je 2,1 dítěte na samozřejmě ženu a my jsme v Evropě 1,5, že jo, já nevím, Jižní Korea, Japonsko, jo, tam už je to 1, něco málo. Čili jinými slovy, my jsme na trajektorii vlastně k vymření. Jo. To jsou dva obrovské problémy, které tady jsou, nehledě na to, jestli něco uděláme ze stárnutím nebo neuděláme. Jo. Takže a s tím jako nevidíme a v tuhle chvíli vlastně jinou cestu, než s tím stárnutím něco udělat. Jo? A to tak, že zaprvé prodloužit ten produktivní věk, protože ty staré lidi bude potřeba, aby někdo užíval, respektive aspoň odložit tu jejich neproduktivitu. Jo? A druhá věc je třeba dát prostor pro pozdější vlastně rodiny, jo? Protože jedním z příčinou klesající vlastně porodnosti je to, že se odkládá. Jo? Ženy dneska mají děti typicky o 10 let později, než tomu bylo třeba před 30 lety. Jo? A pak samozřejmě ten prostor, že jo, se zkracuje a vzniká tahle ta díra. No. Není to o tom, že by se nutně musel měnit věk do důchodu. Já si nemyslím, že odchodem, jo, když člověk není omezen fyzicky a mentálně, tak prostě zůstane přirozeně aktivní. Jo, jestli je formálně v důchodu nebo není, to na to zas takový vliv nemá, může být v důchodu a může vesele pomáhat, může pomáhat prostě rodině, může mít nějaké své doplňující podnikání nebo může využívat toho, že vlastně kumuluje své zkušenosti a znalosti. Jo? Mimochodem tohle vlastně neznáme z historie lidstva, protože v okamžiku, kdy lidé takzvaně jako už trochu zmoudřeli, jo, díky stáří, tak zase začal ubývat mozek a vlastně postupně umřeli. Jo? Takže my jsme nikdy nezažili to, jak může vypadat jakoby
člověk a jak může vlastně být prostě produktivní a inteligentní člověk, který mu je třeba 100 let a přitom má vlastně mozek zdravý stejně jako někdo v 50. Jo. To jsme nikdy nezažili. Jo. A dalo by se čekat, že to zlepšení bude poměrně zásadní. Dobře, Petře, pojďme se vrátit trošku v úzovkách nohama na zem a do toho běžného života, protože každý není úplně single miliardář s neomezeným časem a financemi, ale máme každý práce, rodiny, závazky, každodenní rutinu a nějaké povinnosti. A jak že jo, vlastně se soustředit teda na ten svůj život, nebo jaké jsou vlastně klíčové priority. Někde jsem četl, že priorita číslo 1 by měl být spánek, nebo vidíte to nějak jinak, nebo co teda dělat v tom běžném každodenním schonu? No tak když bychom se opravdu jakoby dostali k tomu, co může kdokoliv z nás dělat, aniž by tedy takzvaně něco speciálního si musel kupovat, tak to je trošku v té vědecké sféře boj o to, co je, jak ty priority seřadit. Hraje v tom samozřejmě roli i ta individualita, jo, že různí lidé musí vlastně se zaměřit na různé věci, jakoby v první řadě, jo, to bych chtěl podotknout, ale ten konsenzus zřejmě nejvíc dává na první místo pohyb. Mhm. To znamená být neustále jakoby v určité dynamice. Jo? Jakákoliv jakoby statická, jo? Tak jak teďka sedíme, tak to není prostě, to je věc, která jakoby ten organismus zatěžuje a nepodporuje ty přirozené procesy. Jo? A ten pohyb má několik takových aspektů, který se dají dělat bez toho, aniž by to bylo složité a nákladné. Jo, za prvé je to nějaká celková míra pohybu v průběhu dne, to znamená opravdu měl bych mít, já nevím, někdo to měří, jo, počet kroků, 10 000 kroků a tak dále. Jo. Prostě je to nějaký celkový objem toho pohybu. Jo. Čili jinými slovy, když půl hodiny budu zuřivě cvičit a pak zbytek nebudu sedět a ležet, tak to nebude dobře. Jo. Čili člověk by měl být v pohybu ideálně jakoby trošku permanentně. Pak je ta forma toho pohybu, jo, kdy každý pohyb je na něco dobrý, proto řekněme takovou tu všeobecnou pozitivní funkci jsou nejlepší vlastně, tak někdo tomu říká pohybové snacky, jo, nebo takové pohybové svačiny. To znamená, v rámci své přirozené činnosti, jo, tak rychle vyběhnu 2 schody. Jo, ale jako rychle. A to už, když udělám 5krát denně, tak udělám pro své zdraví jako strašně moc. Jo? Ono se to nezná. Ale takový snack, že se rychle uvedu do pohybu, to znamená, rozproudí mi to krev, že rozdechám se a tak dále, tak to má, zdá se, jako nepřiměřeně vyšší pozitivní efekty než nějaké dlouhé systémy, už půjdu prostě na poměrně dlouhou procházku a jako půjdu jako pozvolně. Jo. Přitom je to časově nenáročné a dá se to aplikovat prostě jakoby v běžném životě. No. Rychlé snacky, rychlý pohyb. Obecně je takový ten high intensity training, který může být časově velice krátký, tak má pozitivní efekty na celkovou jako regeneraci organismu, kardiovaskulární systém. No a druhá věc je, která už souvisí se stravou, s tím asi číslo 2, tak to je vlastně, řekněme, budování a udržování svalové hmoty. Jo, protože svalová hmota je nejenom proto, abychom se hýbali, ale ne samozřejmě i centrem a zdrojem spousty dalších věcí. Má ohromnou roli v naší imunitě, jo, což už jsme o té schopnosti regenerovat nebo bránit se těm vnějším vlivům. A produkuje obrovské množství látek, které pak zase mají ty pozitivní vlastnosti na celý organismus. Čili budování a udržování svalové hmoty, na to potřebujete i dělat nějaký silový trénink. A
musíte i přijímat odpovědící stravu, třeba bohatou na proteiny. Jo. Tam už je to trošku tenčí led, protože ta individualita tam může být jakoby hrát velkou roli, znát jaké proteiny, kdy a tak dále. To už moc univerzální rady na to nejsou. Ale co existuje jako velké poznání v poslední době je, že tenhle prvek hraje čím dál tím větší roli s přibývajícím věkem. A Mhm. typicky starší lidé by měli tomu dávat daleko větší důraz. Dokonce se teďka hodně vlastně řeší i řekněme, nějaké formy tekuté stravy, šejky a tak proteinové šejky, že a tak dále pro starší lidi, protože u starších lidí ta regenerace svalové hmoty je obrovsky komplikovaná a typicky, když projdou nějakým třeba pobytem v nemocnici, nějakým ležením, že a tak dále, tak to, o co přijdou, tak to v podstatě prakticky nemají šanci jako nahradit. Jo. Příjem proteinů, budování svalové hmoty, silový trénink, to je určitě další priorita. To, co jste říkal, spánek, samozřejmě platí. Problém je v tom, že spánku úplně nelze poručit. Jo? Vy si můžete vytvořit dobré podmínky, což je samozřejmě pravidelnost. Chodím spát nějakou dobu, která se opakuje, takže ten organismus už to zná a prostě vy pak usnete poměrně rychle a budíte se v podstatě bez budíku. Já třeba chodím pravidelně a budík nepoužívám už léta, až na výjimky. A když se musím zbudit právě v nepravidelnou dobu. A i ta kvalita spánku potom je odvozená. Samozřejmě souvisí to s příjmem potravy, že jo? Nepřijímáte potravu třeba, nevím, po 6. hodině večer, třeba těžké věci, protože to vám pak narušuje ten spánek. Stejně tak alkohol, že jo? To jsou všechno faktory, které ten spánek naruší. Asi každý už zná ty věci kolem prostě světla a klidu a teploty. Jo? A typicky teplota je hodně individuální, jo? Někdo to má rád hodně studený, někdo zase ne. Jo? Takže je potřeba si najít ten režim. Ale ve finále ta kvalita toho spánku se hodně odvíjí od těch faktorů, o kterých jsem už mluvil. Jo. To znamená, vy musíte mít určitou úroveň, jakoby, musíte mít něco nasportováno, musíte mít nějakou kvalitní stravu, že jo. Nesmíte mít deficit nějakých klíčových věcí a pak se může dostavit i ta kvalita spánku. Obrovskou roli hraje psychika, že jo, stres. Jo, ale tak stres je něco, podobně jako spánku, tomu taky úplně neporučíte. Si řekne, tak a teď nebudu mít stres. Jako, zase vytvářet si podmínky, že jo, odstranit jakoby ty toxické vlivy, toxické lidi ze svého okolí, což úplně vždycky nejde, že jo. A to pak samozřejmě zase dopadá na ten spánek. Mhm. A to je všechno takový logický. Každý si řekne, jo, teď to je přece jasný. Takový základy, dobře se hejbat nebo pravidelně, dobře jíst, dobře spát. Ale přeci jenom to je tak dlouhý seznam, jak vás poslouchám, nebo takových specifických úkolů, snacků, chodit třeba do posilovny nebo silový trénink a podobně, že pak když chodíme, máme třeba i děti, když je vypravíme do školy, přijdeme z práce o večeře a teď si lehneme v 10 na gauč a vlastně neděláme téměř nic, i když je to tak jako logicky dané, tak jak se z toho nějak vymanit? Nebo je to prostě, mi přijde náročný implementovat do toho běžného života, i když to zní jakoby logicky. No, je to náročný, že jo? A na druhou stranu, když pak zjistíte, jak to integrovat do toho běžného života. Jo, když si řeknete, tak tady mám seznam, já nevím, kolika věcí, které musím udělat a teď si na ně najdu čas, tak to většinou nedopadne. Jo, protože právě narazíte na ty vlastně požadavky nebo režim toho běžného života a děti zrovna to chtějí nějak jinak a tak dále. Ale neustále hledat ty prvky, jak to jako spojit. Jo, tak děti něco chtějí, tak to propojíme a prostě zapojíme do toho ty věci, o kterých jsem mluvil. Jo. Zapojit celou rodinu. Jo, jako dělat to sám jako výjimka, ať rodina si jede nějaký svůj směr, to není dlouhodobě udržitelná věc. Jo. Zapojit rodinu, zapojit kamarády. Jo. Když budete mít kamarády
nic to dělat nebudou a vy s nima budete dvakrát týdně v hospodě, tak jste skoro bez šancí, jo, protože vás to bude samozřejmě stahovat, jo, a oni se vám ještě budou vysmívat, jako co jako blbnete, jo. Takže je tam nutnost toho aktivního přístupu, ale samozřejmě důležitý je, že tam, kde se to daří, tam člověk cítí ten efekt. Že jsou to věci, které jako neděláte proto, abyste za 20, za 30 let teoreticky se cítili dobře, ale vlastně ty efekty, nebo to, co třeba slyšíme od lidí, kteří prochází takovou změnou, tak se dostavují už v řádu týdnů. Jo? A pak v měsících, jo, ty lidé opravdu, jak jsem o tom na začátku, tak report, nebo prostě říkají, že žijí vlastně šťastnější život. Jo. Mhm. Samozřejmě pak vždycky může přijít nějaká událost, jo, může tam být nemoc, nebo se narodí naopak prostě nové dítě, že jo, a teď ten spánek jde úplně do háje. Ale ten organismus už zná, už ví, kam se jako má vrátit, jo, čili je to vlastně obnovitelné. Mhm. Asi pro... Proto z Pardon. druhé strany jo, spousta lidí má názor třeba na to, jakým způsobem se jakoby ta věda dělá ty intervence, ať jsou to různé suplementy, a nebo potom, jak jsem mluvil o těch genových terapiích, tak vlastně říkají, teď jako stačí, to je všechno blbost, jo, stačí prostě, jak jste říká, spánek, pohyb a to je zadarmo. No ale tak proč to všichni nedělají, že jo? Jo? Proto ta věda se snaží samozřejmě hledat trošku jako zkratky, jo? Jako například každý asi může zhubnout, jo? Proč by ne, až na výjimky nějakých, jo, zase specifických onemocnění. No a stejně prostě celý svět ohromně uvítal léky, že jo, typu Ozempic, kde vlastně teď samozřejmě je tam ještě jakoby jeden doplněk, že ty léky musí být doplněny právě o tu kompenzaci, aby se nestrácela svalová hmota, ale ono to funguje. Jo? A ty lidé se dostanou ze stavu, kdy léta nemohou zubnout a vlastně jim to brání v tom, aby cokoliv smysluplně dělali, do stavu, kdy najednou zubnou, jo? A je tam ta pomůcka, jo? S tím lékem. No a oni samozřejmě by se s tím neměli spokojit, ale měli by pak vlastně pokračovat v tom, že začnou to dělat přirozeným způsobem. Jo. Čili ty technologie nebo tyhle ty postupy mají právě ohromný dopad na tu průměrnou populaci, protože jinak, kdyby to bylo tak jednoduché, tak proč už to všichni nedělají? Mhm. A je nějaký faktor, kromě těch, který jsme zmínili, který často podceňujeme, nebo na který zapomínáme? Mám na mysli, to jsme zmínili, třeba ten stres, nebo chronický zánět, nebo nějakou naší minulost, nebo nějaké zranění, nebo genetiku, nebo je něco vlastně, co není v té veřejné debatě, ale myslíte si, že bychom na to taky měli dávat pozor? No, je tady jedna věc, která opravdu je v té veřejné debatě málo jakoby prodiskutovaná, respektive málo známá, a to jsou hodně dramatické rozdíly v tom, jaké máme právě genetické predispozice. Já uvedu konkrétní příklady, jo, abych to nepojmenovával moc obecně. Jo. Pro správné fungování potřebujeme ohromný spektrum látek, které buď teda přijímáme z potravy, nebo si je tělo vyrábí. No a oba dva ty procesy jsou závislé na tom našem genetickém vybavení. Každé má specifické genetické mutace a já budu třeba na svém příkladě. Jo. Já třeba mám jako obecně, nemám predispozice pro nějaké zásadní choroby, což je dobrá stránka. Na druhou stranu mám genetické mutace, kdy mám třeba slabší produkci nebo zpracování vitamínu D3. Řekněme, mutaci, která je obvyklá tak třeba ve 20-30% populace. Mám slabší geny odpovědné nebo mutace genů odpovědné za takzvanou metylaci, což je proces, který má ohromné dopady v lidském těle nebo veliké spektrum dopadů. A
taky je to odchylka, která je možná 20-30% populace, čili není to raritní, jo, to je poměrně časté. A díky těmhle odchylkám já třeba musím suplementovat vitamin D3, jo, nebo bych asi musel zřejmě bydlet na rovníku, jo, kdybych to chtěl dělat jinak. Ale v našich podmínkách musím suplementovat D3. Není to tak, že ji prostě můžu jen tak jako přijímat nebo dělat to někdy. Jo. A díky těm řekněme, mutacím metylačních genech, tak já musím suplementovat spektrum vitamínu B, ale to, co běžně kupujete, buď je multivitamínu, nebo prostě jakoby B-komplex a tak dále, to je pro mě vlastně nefunkční, protože já musím mít specifický metylovaný verze, třeba metylovanou verzi B12, a díky tomu, že vlastně samozřejmě opakovaně měřím ty hodnoty, že jo, v krvi, tak jsem vlastně dospěl k dávce té metylované verzi B12, která je na úrovni asi 35 000% doporučené denní dávky. Oh. Jo? A tím mám úroveň, která jako bych měl mít. Jo? Čili já to dávám jako ilustraci, která, teď nevím, tam za mnou jako je zvláštní pozadí, teď to dávám jako ilustraci toho, že ty genetické odchylky mohou zapříčinit, že i někdo, kdo se snaží žít to zdravý život a má pocit, že má zdravou stravu, bohatou stravu, řekne si, jo, tak beru tohleto, tamhleto a to, tak může být hluboce deficitní v některých zásadních látkách. Jo. Já jsem vyjmenoval jen 2 příklady a takových věcí je třeba prostě několik desítek. Jo. A jedinou možností, jak to vlastně zjistit, je projít tou genetickou analýzou se zaměřením teda ne na raditní choroby, ale na vlastně řekněme ty lifestyleové prvky a nutrici. Samozřejmě pak k tomu jsou další věci, třeba související s tím cvičením, že jo. A na základě toho vlastně přizpůsobit to, co třeba jím. Jo. To znamená, je tady extrém, někdo odmítá potravinové doplňky úplně. Další extrém je, že zase někdo jí prostě všechno, co jako si někdo dočte, že to je jako dobrý, jo, pak prostě pojídá desítky pilulek denně. Jo. A oba 2 extrémy jsou samozřejmě špatně, pakliže vy takzvaně neměříte. Jo, to znamená, nezjišťujete, co teda je pro vás to hlavní. Jo. To zpátky k tomu, co jsem říkal, podívat se na ty vlastní slabá místa. A je zajímavý, jakým zásadním způsobem se dá zlepšit fungování toho jednotlivce, když opravdu se specificky, precizně podíváte na ta slabá místa. Je škoda, že samozřejmě při, řekněme, standardních jako zdravotních prohlídkách, pokud tedy není signál nějaké nemoci, tak se vlastně tyhle ty věci nezjišťují. Že jo? Oni se neřeší a pak se samozřejmě řeší až následně nějaké stavy, které už zřejmě jsou vyvolené tím, že žijeme dlouhé době v deficitu něčeho a ono se to pak překlopí následně do nějakého onemocnění. Třeba v případě těch metylačních genů, a znova říkám, 20-30% populace, tak se to projevuje zvýšenou hladinou homocysteinu, což je potom vlastně věc, která má až zničující jakoby efekty, jo, a vlastně nástup různých chronických onemocnění. No, takže to doporučení je toto zjišťovat. Proto mimochodem jsme právě vlastně otevřeli to naše Healthy Longevity Café jako takovou snahu o to, abyste co nejpřístupnější formou mohli zjistit tyhle ty věci. Jo? Nechat si tyhle ty věci změřit a zjistit, co je to vlastně to nejefektivnější pro vás a co jsou ty slabá místa, na které se musíte zaměřit, abyste to dělali i jako levně a jednoduše. Petře, vy jste na to teď narazil. Vy provozujete teda kavárnu nebo Healthy Longevity Café v centru Prahy, potom kliniku asi pokročilejší u Vesce a zároveň i někde na Floridě. Co všechno teda, nebo jaký je spektrum těch služeb, které u vás lidé si můžou nechat změřit, otestovat nebo třeba v čem se zlepšit? No, v zásadě, když jenom vysvětlím, proč to vlastně existuje, tak ten důvod byl v tom, že tím, jak
širokou a bohatou spolupráci v tom vědeckém světě, většinou teda s americkými a britskými firmami, tak jsme zjistili, že opravdu ty informace jsou zásadní a ta řešení, která vlastně postupně přicházejí, jsou opravdu velice významná, ale nikdo se úplně nezabýval tím, jak to co nejrychleji zpřístupnit lidem. Jo, jako opravdu, aby to nezůstalo, řekněme, v té akademické sféře, nebo takzvaně ty velké farmaceutické společnosti si z toho nevyzobaly nějaké věci typu Ozempic a pak na tom vydělávali miliardy. No. Takže to nás motivovalo k tomu, že jsme vlastně otevřeli před 3 lety tu takzvanou Health Longevity Clinic, což je klinika, která má vlastně za cíl ty nejmodernější poznatky převádět do praxe a vlastně zpřístupňovat to lidem. Jo? A nejsou to jenom poznatky, ale jsou to i ty technologie, třeba vlastně hloubková analýza toho, co se uvnitř nás děje, pak zejména návrh těch intervenčních opatření, včetně třeba i nejenom teda suplementů, ale třeba nějakých léčiv a následně i teda formou klinických studií, třeba těch genových terapií. Ale ta klinika, to je něco, když se vlastně používají ty, řekněme, nejvyspělejší informace, technologie a experti, tak je to bohužel drahé, protože žádná pojišťovna tyhle ty věci nehradí. Že? Pojišťovna se tam máte nemoc, stárneme, no, to není nemoc, tak jo. Takže bohužel ta klinika, ty služby jsou tam poměrně drahé, nebo cena těch věcí, a proto jsme hledali cestu, jak to víc přístupnit a udělali jsme to formou toho Health Longevity Café v Opletalově ulici, což je spíš takový jakoby první místo, kde bychom chtěli, aby jich bylo víc po celém světě, a kde jsme vlastně připravili jakou podmnožinu těch technologií a toho skenování, té analýzy, která je ještě vlastně cenově přístupná. To znamená, není to místo, kde by byli doktoři, jako třeba na klinice, tam jsou samozřejmě doktoři a je to jako opravdu na té medicínské úrovni. V kafé tam jsou nutriční specialisté, to znamená, nemůžete tam přijít s tím, že máte nějakou nemoc, ale poradí vám právě s řešením těch otázek. To znamená, jdete tam nějakou diagnostikou a můžete mít nějaké stupně a na základě toho se vlastně dozvíte možná tu nejefektivnější cestu, jak se zlepšit. Jo? A v tuhle chvíli máme asi zhruba 150 nebo 200 klientů v tom režimu nějakého jakoby ročního programu. A zajímavé jsou i výsledky, protože my jsme s tím začali minulé léto, čili teď nám první jakoby dobíhají ten rok. A u 90% vidíme zlepšení tělesných parametrů, jo, což si můžete přeložit jako zhubnutí, ale ono to hubnutí není tím cílem. Cílem je změnit poměr té svalové hmoty a tuku. Jo, čili vidíme velký úbytek tuku, viscerálních, vnitřního tuku, který je ten nebezpečný, a naopak nárůst svalové hmoty. A samozřejmě měříme i ten takzvaný biologický věk. Jo. Máme tam metodu na bázi právě epigenetického testování DNA, DNA metylace, a ta nám právě říká, o kolik ten daný člověk se zlepšil za ten rok. Jo. A teď v létě nám budou začínat přicházet ty výsledky z těch ročních programů, ale my to neznáme už z kliniky. Jo. Tam už máme lidi 3 roky a vidíme, že jsme schopni naměřit u jedinců, kteří opravdu jako jdou do toho hodně, zlepšení až o 10 let za 1 rok. To znamená, když děláte efektivně věci, které opravdu mají vliv, tak to zlepšení se dokáže dostavit poměrně jako v zásadním rozsahu. Takže to nás těší, ale samozřejmě pořád bojujeme s tím přesvědčením, s těmi stereotypy, jak jsme se bavili předtím, že ono to vlastně jako nepotřebujeme a proč bychom to dělali a nebo vlastně o tom ani nevíme, jo, že to vlastně může mít takovýhle pozitivní efekt. No to jako, jak jste zmiňoval s tím zdravotnictvím, že jo, přijdu a
nejsem nemocný, tak pro zdravotnictví neexistuju. Ale že nejsem ještě úplně zdravý, tak to už je nezajímá. Tak to je skvělý. Tyhle aktivity nebo i výsledky, teda, když to takhle poslouchám. Petře, vy osobně, já mám tady takovou otázku na každého. Přemýšlel jste i vy někdy nad tím, jak dlouho chcete žít? No, já chci žít tak dlouho, dokud mi to bude dávat smysl. Jo, to je, čili jinými slovy, nevidím smysl v tom, aby mě omezovalo, řekněme to, ta fyzická schránka, jo, ale dokud to bude dávat smysl mně, respektive dokud já budu cítit, že mám smysl i pro své okolí, tak proč bych měl umírat? Jo? Proč bych měl vlastně přestat v té činnosti? Jo? Lidé si myslím, že přestávají jakoby v tom životě nebo ztrácí tu životní energii právě díky tomu, že už nemůžou. Jo? Že takzvaně nakonec i díky bohužel teda stárnutí mozku, tak ono nám to prostě myslí čím dál tím méně a méně a méně. Jo. Pak už to opravdu nedává žádný smysl, jo. Pak už je to jenom přežívání. Jo. No ale dokud mi to bude myslet tak jako teďka a dokud opravdu budu schopen dávat něco tomu svému okolí, což je ten smysl života, že jo, nežiju sám pro sebe, jo, ale žiju pro nějakou interakci, tak proč bych měl končit. Jo? Čili já si nestavuji žádný limit, což je jedna jakoby strana té odpovědi. Druhá strana dopovědi je taková, že vzhledem tomu, že se samozřejmě zabývám i těmi širšími otázkami vůbec vlastně existence a i vývoje lidstva a velmi intenzivně vlastně jsem se zabýval tou třeba oblastí umělé inteligence a vývoje dalších technologií, tak jsem naprosto přesvědčen, že v relativně krátké době, řekněme 20 let, uvidíme tak zásadní změny. Jo, a uvidíme i dokonce věci, které vůbec naprostá většina lidí nečeká a nečekala. Budeme svědky existence určitých forem inteligence, která nebude rozeznatelná od nás. Jo? Dokonce nás bude vlastně určitým způsobem přečívat, že otázka, jestli tady budu za 100 let, bude irelevantní, nebo už je pro mě irelevantní v tuto chvíli. Jo? Mě zajímá, co opravdu se bude dít, nebo jakým způsobem se připravit na ten moment z těch zásadních změn, které opravdu jsou ve výhledu nějakých 20 let. Jo? Mm-hmm. Pro mě je to signál těch 20 let, být za těch 20 let v natolik dobré formě, abych se s těmi výzvami dokázal vyrovnat. Jo? Ale co bude za 100 let, je podle mě v tuto chvíli to jako ztráta energie o tom vůbec uvažovat. Mm-hmm. A co byste na závěr tak poradil posluchačům, nebo co předat posluchačům, aby měli větší motivaci, třeba se zajímat o své zdraví, nebo... Hlavní zprávou je to, že ono to jde, ono to funguje a ve skutečnosti to není až zas tak složité, když člověk opravdu zná ta slabá místa. To znamená poznat sebe sama, nebát se toho a opravdu podívat se na to, že ta evidence, ty důkazy o tom, že i u lidí to funguje, jo, Máme třeba na příkladu měření toho biologického věku, máme i příklady o, řekněme, 20letém snížení, jo, s správným jakoby mixem, tak opravdu to jde. Jo, čili nebýt ve vleku těch stereotypů, jo, typu tělo musí do hrobu řádně zuntované a nebo babička pila koněk do 90 a kouřila a taky to nevadilo. To jsou opravdu nesmyslné stereotypy, které nás akorát brzdí. Dobře. Petře, moc krát děkuju za velmi inspirativní dnešní povídání a ať se dál daří. Taky děkuju. Jste doposlouchali až sem, skvěle. Gratuluju k prvnímu kroku. Znamená to, že se zajímáte o své zdraví, přijímáte vlastní zodpovědnost. Dalším krokem je po malých krůčkách zlepšovat vaše návyky pro zdravý a dlouhý život. A jestli se vám poslech líbil, dejte mi like, odběr, napište komentář nebo tip na dalšího hosta. Za vše budu moc rád
a příště naslyšenou.